Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dnes to bude recenze na kosmetiku E-STYLE. Jednu recenzi už jste u mě mohli vidět, takže já vám tady dám někam anotaci, tady je někde takový vykřičníček, takové íčko, kde můžete kliknout a tam se vám zobrazí video i na mobilu, takže tam vám dám první video a tentokrát tady mám druhé video, protože E-STYLE vydal paletky svoje, vydal jich 5, já tady mám 3. A potom udělal ještě nové obaly stínu a udělal úplně nové odstíny. Takže mám tady 10 očních stínů a 3 paletky, takže jdeme na to. První začnu s paletkami, začnu s úplnou jedničkou, jednička Nature. Začnu s balením, abych ho nějak okecala. Balení je tentokrát pěkné, já jsem minule trošičku kritizovala to balení, protože přece jenom byl to takový lehoučký plast a tentokrát musím říct, že i u těch monostínů jsou ty obaly pevné. Pořád je to takové plastové balení, matné. Líbí se mi, že tam je i takový pruh, kde vidíte ty odstíny, protože já těch paletek mám víc a krásně vidím, která to zrovna je. Těch odstínů je tam dohromady 5 v každé paletce, tady je takhle stříbrný vyražený nápis a vzadu jsou informace jako gramáž, jeden stín má 1,9 gramů, což je dost. A bylo to vyrobeno v Evropské unii. Tady nahoře v tom je zrcátko, takže v tom se hezky vidíte, na cestování je to ideální akorát. A tady jsou potom už takhle stíny. Tady, co jsem se dozvěděla, tak tady je přihrádka na aplikátor nebo na nějaký štěteček. Ona je dost krátká, takže nějaký malý cestovní tam maximálně dát. Když chcete, tak si nalíčíte i prsty. Takže jsem ráda, že tam nedávali žádný zbytečný aplikátor, nechali to tak. Ještě co bych tak celkově řekla k těm stínům, tak jsou nádherně pigmentované, ty matné jsou jako vždy takové suší a takové ty s těmi třpitkami, to je jak do krému, taková jakoby máslovější konzistence se dá říct a ta pigmentace je velmi pěkná, akorát občas ty matné stíny jsou takové dost suché. Takže tohle je paletka číslo 1, je to Nature. Já vám dám do videa opět fotky, protože i když vám tam dám, když bych vám tam dala nějaké záběry, tak mnohem lépe to jde vidět na těch fotkách, protože lépe zachytím barvy. Takže vám tam dám spíše potom fotky, co přestanu mluvit. A tohle je tady jednička, jsou to skoro všechno matné stíny. Jeden z nich má v sobě takové malinké třpitivé třpitky, takové částečky. V té první paletce je první stín, který je takový jemný vanilkový, je to nádherný stín na celé víčko, na projasnění očního okolí. Druhý stín to je taková meruňková a ona je sice matná, ale mně přijde, že občas háže takový jakoby šimr lehký, což vypadá moc pěkně na očním víčku. Další barvou je klasická matná, taková světlá hnědá, která je ideální pro mě i na obočí, protože je to krásný studený odstín, světlý. Potom další barva, tak to je hnědá s těmi stříbrnými třpítečkami, ta vypadá moc pěkně. A poslední, to je taková klasická čokoládová hnědá. Druhou paletkou, co tady mám, tak to je dvojka Charm. A to je paletka s takovými meruňkovými červenými odstíny. První stín v této paletce je taková jemná růžová. Trošičku mě mrzlo, že v téhle paletce není úplně nějaká světlá na, do vnitřního koutku, ale já na to právě používám tu růžovou a vypadá moc pěkně, takže z tady toho pohledu zase taková multifunkční paletka a nalíčíte s ní jak pohyblivé víčko, tak záhyb oka. Tady ta se dá krásně použít i třeba na tvářenku, třeba tady ta prostřední, ta mi velmi připomíná od slíku tvářenku. Takže tady ty se krásně dají použít i jako tvářenka. Druhý odstín, tak to je taková jemná meruňková matná, ta třetí to je právě taková s krásným šimerem, taková nádherná meruňková se zlatým šimerem, se zlatými odleskami. A další, tak to je krásná vínová, opět s nějakými třpytečkami. A poslední barva, tak to je taková tmavá vínová matná. Takže to by byla paletka dvojka Charm. A poslední paletku, co tady mám, tak to je 4 Smoky. Ještě tam je paletka taková vyloženě barevná, taková zelenomodrá, to je 5. A 3, tu si teď nevybavuju, to je taková s oranžovými odstíny, se zlatými odstíny, taky moc pěkná. Ta 4, to je vyloženě na Smoky Eyes, taky je tak pojmenovaná. Je tam krásná, nádherná, bílá i černá. takže na krásné kouřovky. První, který tady je, tak to je vyloženě matný bílý, nádherný odstín a krásná pigmentace, úplně boží, protože na ty bílé matné stíny je velmi často špatná pigmentace a tahle je nádherná. Další, tak to je taková stříbrná, potom je tady taková fialkovo-šedá, další je taková vyloženě antracitová, nádherná se třpitkami a poslední je klasická matná černá. Jde vidět, že nad těmi paletkami někdo přemýšlel a že tam neplácli jen tak barvy a aby prostě člověk měl tam nějakou tu manipulaci, aby tam byl i ten světlý stín, i ten tmavý stín, i matný, i třpitivý, takže velmi povedené paletky. Za mě teda určitě ano, pigmentace je krásná, na oční víčku drží mi takových těch 10-9 hodin, ten pracovní den, já mám masná víčka, to už víte ode mě. Zase musím říct, že ty paletky se povedly. Další tady mám monostíny, tak těm upravili balení, protože předtím bylo to balení trošku jiné. Teď je to takový pevný, bytelný plast, to balení se mi líbí. Mám tady 5 nových matných odstínů a potom mám ještě se šimerem. Já začnu od 6. 6 to je nádherný odstín, který je úplně univerzální a já ho používám i na obočí. Je to odstín 6 Bambo, je to nádherný matný stín, krásná hněda, ještě vám ukážu takovéto balení. A je to krásná hněda, oni jsou docela i velké ty stíny, jeden stín má 6 gramů, běžně mývají třeba od Meku má 1,5 gramu, takové ty malinkaté mona, takže 6 gramů je hodně velká váha. A ty stíny stojí okolo 60 korun, toho teď si nejsem jistá. Tohle je teda nádherná, světlá, taková hněda, univerzální, studená, nebo spíš taková neutrální. Já ji používám do záhybu, nejčastěji už mám ho, ty stíny mám asi měsíc a tady ten budu mít rychle spotřebovaný, protože ten používám při každém líčení. Potom tady mám odstín 7, to je Baby Blue a to je opravdu Baby Blue barvička, taková krásná pastelová barva. Potom tady mám odstín 8 Mauve a to je krásná taková baby fialová, taková krásná světlonka, fialková. Potom mám odstín 9 Purple Dust. A to je výraznější fialová. A poslední matný odstín, tak to je 10 Unique Blue. A to je taková královská modrá. A tady ty dva poslední odstíny, ta fialová a ta modrá, v sobě mají takový lehký třpyt, takové třpytečky, které nejdou moc vidět, jen se to tak lehce odráží. Takže tady ty dvě. A další, co tady mám, tak to mám 5 očních stínů Wet and Dry. A to jsou shiny s nějakým třpitem, se šimerem. První, s kterým začnu, tak to je 6 Treasure. A to je taková nádherná zlatá, kterou mám i dnes ve vnitřním koutku a dost často ji do vnitřního koutku používám. Je to velmi pěkná zlata s krásným leskem. Potom je tady 7 Ice Blue a to je krásná opět Baby Blue. A já vám ji můžu srovnat ještě s tady tou matnou. Když vám je dám vedle sebe, tak ta s tím šimmerem, to je taková světlejší. Potom tady mám 8 Mystic Night a to je nádherná fialová, opravdu nádherná fialová. Já vám ji svočnu ještě na prst, já vám tam dávám sice fotky, ale tady. Tak. No a poslední dva odstíny, co tady mám, tak to je 9 Flirt. A to je nádherná, opět krásná, taková růžová. A poslední, co mám, tak to je 10 Camel. A to je krásná, taková hnědá do bronzová. A tu mám, myslím, dneska, tu mám dneska na očích. A to je krásná, taková bronzová. Mně by se tam líbilo víc šimeru, ale moc pěkná barvička, trošku možná tmavší. to by byly všechny stíny od E-STYLE. Já za sebe můžu tuhle značku doporučit, určitě se podívejte na stíny, protože ta pigmentace je krásná, jeden stín stojí okolo 70 Kč a má obrovské množství, protože, jak jsem říkala, běžně i v obchodech jsou třeba stíny o 3 gramech a stojí 100 Kč nebo 109 Kč a tyhle jsou okolo nějak 70 Kč a mají 6 gramů, takže úplně perfektní. Hlavně je to česká značka, takže proč nepodpořit českou značku? A jde vidět, že se snaží, strašně moc inovují, i na Facebooku jim to žije, takže komunikují se svými zákazníky a velmi se mi líbí, že třeba hodně zákazníků napsalo, že by chtěli neonovou paletku, což jsem teďka viděla asi před 2 dny na Facebooku, a oni pro ně neonovou paletku vytvořili, mělo by být, myslím, jenom limitovaných 200 kusů, jestli se nemýlím, a to se mi líbí, že prostě těm zákazníkům naslouchají a když řeknou, chceme neonovou paletku, tak jim ji udělají. To se mi moc líbí, jak ta značka komunikuje i se zákazníky, nebo jaký mají reklamační servis. Pokud vám přijde něco rozbité, tak by mělo být samozřejmostí pro každou značku nebo pro každý e-shop, že vám to zašlou znovu. Takže to se mi moc líbí, že zasílají takhle samozřejmě bezplatně a jenom jim to stačí vyfotit ten rozbitý produkt. Takže za to strašně moc chválím, já přeju značce, ať se jí daří a doufám, že se vám recenze líbila. Ahoj!